A teďka tady máme takový, jako vypadá to jako razítko. Já mám dámský Ty máš dámský, já mám pánský razítko. Trošku zase slotnáme, jo? Teď nemůžu mluvit. Ježišmar. To má nejradši náš Lukas, tohle to je super. A do toho mlátíme hluchej do bracele, to je to možný. Jo, pařád někdy někdo v přímém přenosu? Přímým přenosu? To já nevím, ale... Já to kazím trošku v přímém přenosu, ale snad to dopadne ještě. Tak až ten vláčím a tam bude povídat, jo? Vím, já mám do toho miliony otázek. Máš miliony otázek, tak to může být hned teď, ale... Aspoň to je už vždycky. Válkový plechů písek, tady to vypadá. Tak, teďka to masovky z obou stran, důrazím z obou stran, posolíme a opepříme. Takže první teď. Tak. Jasný. Tak. Nezatančí, jestli to máš. Ježišmarja, prosím tě. Já mám plný ruce práce, ty máš tančit okolo plotny, hlavně dneska. Je ten tvůj manžel nechtělej. A to mi vlastně hodný, co by nešlo, hoď. Mladší zkusky, no. Ty do pánve dáme trošku oleje, hezky. Tyko, olej, jo? Ano, olej jede. Tak, když je to pořádně rozpálený, tak tam dáme to maslo. Je to rozpálený zatím nepořádně, ale stejně to tam musím dát. Je to živě. Jdeme na to. Tak, hlavně s tím, jak tam dáte to maslo, moc s tím nehejbat. Nechat to hezky zapít. Nechat to zapít, jsi říkal? Zapít, to je dobře. Tak, nehejbej s tím, nestolej. Tak. Teď to maslo, jak se trošku zapeče, tak ho budeme několikrát obracet, aby se hezky pravidelně proteklo, jo? Nenecháme se tam přijít z jedné strany jenom, jo? Budeme s tím hejbat. Tak. Jitko? Ano. A ten slyšel, ty jsi taková jako cestovatelka, prej. Je to pravda? No. Ty jsi byla nějaký misi někde cestoval, nebo na dovolení? Čekám tvůj další otázku. Nějaká exotika to byla? To jsem jedla asi nějakýho něco. No. Kde jsi byla na vše? Jako nejúspěšnější. Odpovídej postupně, kde jsi byla? Tak, kde jsem, jako byla, jako vůbec, jako to bude dlouhý, ale to bude dlouhý. Kde jsi byla, jako, že to bylo zajímavý nebo exotický, trošku mi řekni. Tibet, Čína. Tibet, mě zajímá. Mali. A co jsi jedla v Tibetu, to mi řekni, jo? V Tibetu jsem jedla, no tam teda všechno možné. Ale? Všechno možné, tam se, výborná domluva s tím, jako. Čau. To mě vlastně nezjistíš, ale oni tam hodně, Tam většinou přijdeš do restaurace a máš vybranou